Co nám scházelo k tomu, aby jsme vyrovnali, po případě otočili? No asi hrát takhle tu třetí třetinu jako by celý zápas, no, protože takhle si asi představujeme hrát tu hokej tady v té třetí třetině, no. Pominu, že to nevyšlo, máme 0 bodů, tak ty jsi střelil gól a pěkný gól, můžeš ho popsat? No tak Tomáš Redlich mi výborně to vydloup a já už jsem byl v rychlosti a pak už jsem přemýšlel o tom jenom, jak zakončím, no, měl tam docela dost místa na opačku, ale podle mě to byla taková pastička, jak jsem to na druhou stranu a vyšlo to, no, naznačil jsem a do strany a poslal jsem to nahoru a vyšlo to. Ještě se zeptám na to, ten zápas byl poměrně vyhrocený, nebo respektive některé jakoby výroky, verdikty sudí byly takové jako sporné, jak by se to vnímali na střídačce? Tak my už jsme zvyklí z venkovních zápasů, že ty rozhodčí občas něco nezapískají a s tím se musíme smířit a hrát náš hokej a vykašlat se na to, co rozhodčí si zapíská nebo nezapíská. To je hokej prostě. To znamená, že tenhle náš hokej budeme předvádět v pondělí proti Budějovicím? No doufám, že to, co jsme předali ve třetí třetině, že takhle budeme hrát od začátku a vyhrajeme.